Pohádka o kuličce, která hledala, kým je. V jednom tichém koutě světa, kde stromy zpívají a tráva šustí jako pohlazení, žila malá kulička jménem Kulinka. Nebyla ani největší, ani nejbarevnější. Nebyla rychlá jako vrtivka, třpitivá jako lesklínek, ani chytrá jako vědoušek. A právě proto si často říkala, kdo vlastně jsem. A mám vůbec nějakou cenu. Každé ráno se podívala do zrcátka z rosy a tiše povzdychla. Její hladký povrch nebyl nijak zvláštní. Jsem jen obyčejná, šeptala. Ostatní kuličky si hrály, smály se, chlubily se svými barvami a schopnostmi. Kulinka většinou jen seděla a přemýšlela, co dělá ostatní tak zvláštními, zatímco ona se cítí tak nenápadná. Jednoho dne se v kuličkovém světě objevila stará kouzelná sova. Sedla si na větvičku nad loukou a pozorovala kuličky. Když uviděla Kulinku, usmála se a řekla: Ty jsi ta, která hledá odpověď. Kulinka překvapeně vzhlédla. Odpověď na co? Na to, kým jsi, odpověděla sova a její oči se třpitily moudrostí. Ale jak to mám zjistit? Sova se na ní podívala laskavě, musíš projít 3 místa. Každé ti ukáže něco, co si o sobě nevěděla. A na konci pochopíš, že jsi mnohem víc, než si myslíš. Kulinka váhala, ale pak si dodala odvahy. Vydala se na cestu. První místo, zrcadlové jezírko. Když došla k jezírku, voda byla klidná jako sklo. Uviděla v ní svůj odraz, obyčejný, kulatý, nenápadný. Ale když se pořádně zadívala, voda se zavlnila a ukázala jí, jak pomohla malému broučkovi, který si spletl cestu. Pak další obraz, jak objala smutnou kamarádku. A další, jak sdílela poslední kapku rosy. Tolik dobrých věcí jsem udělala. Kulinka se divila. Hlas vody zašeptal: Tvoje laskavost je tichá, ale hluboká. Druhé místo, vrcholek přání. Druhé místo bylo vysoko. Cesta byla klikatá, ale Kulinka se nevzdala. Když konečně došla na vrchol, uviděla kuličky z dálky. Všechny byly jiné, některé velké, jiné malé, lesklé, matné. Ale každá z nich zářila svým vlastním světlem. A mezi nimi i ona. I já svítím, řekla tiše. Vítr jí zašeptal: Tvoje světlo není hlasité, ale je opravdové. Třetí místo, jeskyně srdce. Poslední zastávkou byla jeskyně. Byla temná a tichá. Kulinka se bála, ale vešla. Uvnitř byl kámen, který vypadal jako obyčejný. Ale když se ho dotkla, zazářil. A v jeho světle uviděla obraz sebe sama. Celou, krásnou, takovou, jaká opravdu je. Nedokonalou, ale opravdovou. To jsem já. A jeskyně odpověděla: Ano. A taková si vždycky byla. Kulinka se vrátila zpátky mezi ostatní kuličky. Už nechodila se svěšenou hlavou. Usmívala se, tiše, jemně, ale opravdově. Už věděla, že její hodnota nezáleží na tom, jak vypadá nebo co umí nejvíc. Ale na tom, jaké má srdce. A to bylo krásné. Od té doby, kdykoliv některá jiná kulička pochybovala o sobě, Kulinka jí řekla: Podívej se do zrcadla, vyšplhej na kopec a zkus se dotknout svého srdce. Najdeš tam víc, než si myslíš. Poučení. Každé dítě je jedinečné. Každé má svou hodnotu. Nemusíš být nejrychlejší, nejchytřejší nebo nejkrásnější, abys byl cenný. Stačí být sám sebou. A to je víc než dost.